Jsme Roman, Káťa a Casey. Bydlíme v obytné dodávce, která je naším každodenním domovem. Momentálně jsme v Řecku, tak se přidej k nám pomocí tlačítka odběru, ať se s námi u nového videa, a to každou neděli. Teď akorát připravujeme oběd, díváme se ještě na nějaký videa a nevím, jestli to je úplně dobře vidět, ale podle té nové sníh, teď to je hezky vidět. Na poloostrově Peloponés nám právě začíná sněžit. No uvidíme, až půjdeme ven, jestli tam bude nějaká větší vrstva sněhu, ale snad to budeme taková přeháňka. Z tohohle jasného počasí se tamhle žene opravdu nějaká silná bouře. Trošku nám furt poletuje sníh, ale za mnou fakt můžete vidět, že si žene nějaká bílá vánice. A včerejší předpověď, že má pršet, se dneska mění na předpověď sněhovou. Takže na ostrově Peloponés v Řecku prostě sněží a bude sněžit, takže i tohle je prostě Řecko. Tady vypadá s obědem. Ještě chviličku. Ale má než připraví oběd, tak to bych možná byl sníh, protože to nebe se strašně rychle posouvá sem, ta obloha. A opravdu jsem rychle tam, nevím, jestli to je úplně vidět, ale v těch kopcích to je úplně v mlze, prostě to bude brzo asi tady zasněženo, no, ale mělo by tady být furt třeba kolem, tady bude... Ani nejde mluvit do toho větru, tak to musím takhle dát závětří, že nuly jsou tady na nulu, takže teďka máme asi 3 stupně, zítra by tady přes den mělo být nějakých 7 stupňů, takže to sníh určitě tady nevydrží, ale jsme zvědaví, no, jaká bude situace a jdeme teďka na oběd a uvidíme. Tak máme o pár minut, možná o hodinku, no hodinku pozdějiš, a už nám tady sněží, můžete vidět. Sněží nám prostě v Řecku. Uvidíme, jak dlouho to vydrží. Je vtipný být u moře a sněžit dohromady, takže no taková sněhová dovolená u moře taky nemusí být úplně špatná. Pěkně se ochladilo. No, tak já jdu pro Casey, jdu ji vyvenčit. Snad tady neuvíznem. Tady je sníh. A tady je léto. Tady ani známka sněhu. A tam ty kopce jsou moc pěkně zasněžený. Sice nemoc, ale je to pěkný. Já teďka akorát venčím Casey po ránu. A v noci, no to byla teda noc. Můžete vidět, jsme tam přeparkovaný. Oproti místu, kde jsme natáčeli předtím. Museli jsme v noci asi ve 4 ráno nějak přejíždět prostě takhle do závětří, kde to aspoň jde. Protože v noci byl natolik nárazový vítr, možná tak 50 km za hodinu, že to tak házelo celou dodávkou, že prostě nešlo vůbec spát. Takže jsme se museli přesunout tady, nebyli jsme jediní, co to tady přesouvali na tom placu, kde stojíme. Nejbližší možný místo a
ani tak to nebyla úplně dokonalá noc, ale aspoň jsme trošku přimouřili očka. Taky jsme vstávali až po 10. hodině, protože jsme byli úplně zničený. No a dneska už by snad mělo být líp, tam už trošku vykukuje modrý nebe, ale místy to je ještě takový zatažený, takže no, uvidíme, jaký budou následující dny. Úplně v ruce. Takže jdeme hezky zatopit a jdeme si dát horkou sprchu. A takhle nám tady po ránu přišla návštěva. Samozřejmě kejslu a nesmí u toho chybět. Jedeme dál prozkoumávat poloostrov Peloponnes a na mapě směřujeme jakoby jeho pravý části a jedeme docela zajímavou cestou. Fud do kopce, z kopce, takže musíme fud podřazovat. Ale citron má výkon jako blázen. Štáme nahoru, jede cesta. A přijeli jsme někde tamhle v úrovni těch domečků, takže stoupání teda slušný. A výhled je také pěkný. My už odjíždíme od prádelny. Tady máme prádlo vypraný, musíme ho ještě přeskládat. Teď jdeme kam ještě? Lidl. Máme hezky, ale je jenom 8 stupňů, zítra už by mělo být snad 12, 13, pak dokonce i 15 stupňů, tak uvidíme, jestli to vydrží. A my se teďka po praní prádla a ještě dokupíme akorát jenom pečivo, tak jedeme zpátky na místo, kde už pár dní jsme, kde si užíváme ten klid, že nepřijíždí v noci auta zase tou hudbou. Takový ty, co se rádi scházejí někde, uhodli písničku na max, pokuřujou, popíjej a pak za chvilku jedou, anebo tam jsou třeba několik hodin. Takže tady máme klidný místečko, tady se ještě vrátíme a pár dní ještě budeme tady relaxovat a slunit se, protože konečně svítí sluníčko. Káťa se dneska pustila do vaření, večeře. Dneska se podává tady fazolky na másle s panenkou, tu už tady připravujeme v troubě, zatáhli jsme ji na pán, my si ji doděláme v troubě a ještě se to chvilku dodělá, pak tu máme teďka podpořenou, ještě schováváme šťouchaný brambory. Pozor, Casey. Casey to zase tady hlídá, viď? Ještě na chvíli. Pojídná restaurace. Tak co, Kateřino, už to bude? Ještě dávám sosík přes maso. Jej, už mám hlad.
Bordel všude zase, aspoň to Káťa po sobě uklidí. Jako vždycky. No. No. Káš, už to máme. Tram, tada. No. To bude pochutná dníčko. Chceš pití? Ano. Tak a k večeři náš oblíbený teďka seriál, na který koukáme, schválně kdo pozná, napište do komentáře. První cuketová nádivka, kterou jsme pekli v troubě. Měř je to krásně měkký a na vrchu máme křupavou krustu. Takže ta kombinace, ještě tam máme salám opečený, sýr, cuketu a cibuli. Cibuli a trochu chili. Pepř. Pojďte na tu nádheru. Juj.
Tak tady stojíme u cesty. Jsme si všimli dvou pejsku, tak jim tady jdeme dát. Neboj, pocím. Máme ta se bojí. Jo, tady ten je chudáček úplně hubenej. Takže tady dáme každým aspoň konzervu. Zvnitř máme granulky. No, budeš paštu mít. Tak a teď jdeme dát ještě tam ty druhý a ta se ještě hodně bojí. ...50 doleva. Brzdi. Dva levotočivá. Plný plyn.